Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Strážovský masopus se řadí k těm největším v našem regionu. To dokazuje průvod rozmanitých masek i počet přihlížejících návštěvníků, jak místních, tak i přespolních. Už na úvod všechny přivítala kapela, která tradičními lidovými písněmi celé odpoledne doprovázela. Strážovský masopust je akcí, na kterou jsem moc hrdý. Při pohledu na průvod jsem hrdý na to, že strážováci nás nenechají na holičkách, vždycky přijde 300 až 400 lidí. První masopust se konal v roce 2011, byla to taková střelba do neznáma, od té doby víme, že strážováci se rádi baví a že každý rok přijdou a jsem za to moc rád. Na organizaci se podílí kromě města také místní hasiči a sokolové, takže je to taková všespolková akce strážováků. Vlastní masopustní průvod startuje u Sokolovny. Strážov se velikostí masopustního průvodu řadí k největším v celém plzeňském kraji. A za to patří poděkování vám všem maskám, kteří tu teď stojíte přede mnou. Napětě nás každoročně v tento čas sleduje celý svět. A náš masopust se hrdě řadí po Mokarnevalu v Benátkách a Rio de Janeiro. O tom svědčí fakt, že k nám dnes přijela natáčet i televize. Takže se usmívejte, ať vám to na televizních obrazovkách sluší. Že strážovská masopustní veselice nese každoročně své plody, dokládá skutečnost, že jsme letos museli otevřít další oddělení mateřské školky. Nyní nastupují do školky děti počaté na masopustu v roce 2020. Doufám, že se letos budete během masopustní noci činit, a další nápor čeká klatovskou porodnici za 9 měsíců. Alegorické vozy už mají ve Strážově dlouholetou tradici. Na začátku jede povoz s žebříňákem, na kterém sedí muzikanti. Pak je kočár, v kterém se mám tu čest vést já. A letos ještě navíc přibyl alegorický vůz Fandu. Nechybělo ani občerstvení a hlavní zásoby zajistili hasiči. Někteří připravili pohoštění i na trase průvodu. Raritou byla tato venkovní kuchyně, kde část pokrmů vznikala přímo před zraky kolem jdoucích. Na závěr pak opět v Sokolovně je taneční zábava pro všechny místní. Myslím si, že při pohledu na masopustní průvod vidíme masky všech generací, od těch nejmladších po nejstarší,
a jsem rád, že strážováci takhle drží pospolu. Kdo jste letos zmeškali, určitě vás zvu příští rok ve Strážově, bývá vždycky veselo. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alšo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.